Strana 63, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte. Aha, počítám rovnice, čili nějakou neznámou. x minus 40 rovná se 800. To si trošku znázorním. Takže x to je nějaký celek, jako dlouhé prkno, od kterého jsme odřízli, dejme tomu, 40 cm a zůstalo mi. 800 cm. Jak vypočítám to x, to znamená, že když ty dva kusy, 800 cm dlouhý a 40 cm dlouhý dám dohromady, takže x rovná se 840. Přesvědčím se o správnosti, dosadím do rovnice do té původní 840 minus 40 rovná se 800, to jsem počítal. Dobře, takže ještě jeden příklad, ten další potom vypočítáte sami, jo? Tak, teďka už bez názornění, to je to samé. x minus 500 rovná se 920, x rovná se, a ty dva kusy dáme dohromady, 920 plus 500, x rovná se Uh, 1420. Tak, tady a tady si to zase znázorním. 500 rovná se x minus 30, takže já mám nějaký kus odříznutý zbytek, dlouhý 500 cm, a to je vlastně zbytek od celku x, od kterého bylo odříznuto 30 cm. Takže, abych získal x, pěkně rovná se pod sebe. 500 plus 30, dám ty dva kusy dohromady. 530 rovná se x, ale takhle to vypadá nematematicky, vždycky to x je lepší, když je vlevo. x rovná se 530, tak dáme sem vrátíme do původní rovnice, 500 rovná se 530 minus 30. Jo, to se rovná. Tak, tady a už to vememe zrovna. x rovná se ty dva kusy dohromady, 400 plus 300, no a tady jsem to otáčil, já to otočím zrovna, x rovná se 700, dosadím do původní rovnice, 400 rovná se 700 minus 300, to je pravda. Tak, teď si chvíli přerušte video a zkuste tyhle ty dvě rovnice. Tak, poctivě jste vypočítali, podíváme se na řešení. Tak, nejdřív tady 840 420 a vám to vyšlo? 1200 minus 400 rovná se 800 a teďka to Bčko. Tak, 530, 700, to jsme počítali dohromady a vám tady 1000 rovná se 1700 minus 700. Vyšlo vám to bezvadný. Tak, tady na procvičení další, ale pozor, tak tohle to si musím ještě znázornit. X to je nějaký celek, od něho byla odříznuta 40, budu říkat centimetrů dlouhá část, ale pozor, zbyly dvě části, jedna 300 cm, druhá 400 cm, tak já nejdříve ty dvě odříznuté části, které tam zbyly, ne, odříznutá část je tahle, ty části, které zbyly, tak vypočítám, kolik to dávají dohromady, a nic jiného ne, takže to je 700. No a teď už je to jasné, takže tohle je 700. Teď už je to jasné. 700, k těm 700 ještě přidám těch 40 a budu mít ten celek. Čili x, x se rovná 700 plus 40. x se rovná 740. Dáme do původní rovnice, abychom zjistili, jestli jsme počítali dobře. 740 minus 40 rovná se 700 a to jsme vypočítali tady. Tak tyhle ty dvě zkuste ještě sami. Máme? Tak jak jste počítali tady? x minus 50 rovná se 700, x rovná se 700 plus 50, x rovná se 750. 750 minus 50 rovná se 700. Výborně, tady x rovná se, ne, ne, to jsem uspěchal, takže nejdřív na té pravé straně. Ano, x minus 60 rovná se 70, x rovná se 70 plus 60, x rovná se 130. Vrátíme 130 minus 60 rovná se 70. Tak ještě jednou se přesvědčíme. Tak teď jsme si to úplně zakryli, takže takhle. 740-750-130. Tak jestli jste dokázali vypočítat i tyhle rovnice, no tak jste zase o krůček dál k, zvla k úspěšnému zvládnutí řešení rovnic.